Relativně nedávno jsme se koukali na Black Ops 1, 2, 3 a zkrátka dobře jsme si říkali, co všechno z těch her vlastně bylo strašně super a co všechno by bylo strašně super, kdyby se převedlo do Black Ops 6. Tohle video vlastně nebude naprosto vůbec jiný. Akorát v tomhle videu se podíváme na Call of Duty Black Ops 4. No a vlastně Black Ops 4 zároveň vyšla zhruba už těch 5 let zpátky, což je strašná doba, když si to takové vezmu, že jsem tu hru hrál ještě relativně nedávno. Každopádně já mám takový pocit, že možná nám to nenajde žádnou hru kromě Nuketownu, což jako jo, Nuketown je super, já jako Nuketown mám rád, ale nechci hrát furt jenom Nuketown, takže se pokusím najít Mercenary Deathmatch Moshpit, což je za mě ten naprosto nejlepší playlist z Black Ops 4, no a uvidíme, jak to sakra půjde. No, každopádně, než nám to najde hru, ale on nám to našlo hru, OK, tak to bylo nějaký sakra rychlý. Chtěl jsem rychle říct, že tady je vlastně klasický pick ten systém Crytek Class, což doufám, že bude převedený do Black Ops 6, tak nějak tuším, že ne, protože furt tam budou field upgradey, ale doufejme, že vlastně budete mít omezený počet bodů, který můžete mít na kláse, což je za mě furt ten nejlepší systém v Call of Duty, co kdy sakra byl, že buď to můžete mít 4 attachmenty, nebudete mít žádnou sekundárku, žádný granát, nic a jenom 3 perky, nebo 4 perky, ale jenom 2 attachmenty a tak podobně a tak podobně. Tohle je za mě prostě nejlepší, naprosto nejlepší systém Crate Class, který sakra kdy kdo v Call of Duty vymyslel. A budeme hrát Summit, předpokládám, budeme hrát Summit, Team Deathmatch. Ku podivu jsem nemusel dávat Mercenary Team Deathmatch, nebo Mercenary Moshpit, ale našlo mi to Team Deathmatch, klasický. Což je super, což jsem upřímně vůbec nečekal, protože co já moc dobře si pamatuju, tak v Black Ops 4 se Team Deathmatch skoro nehrál vlastně. Tam byl hratelnější Domination než Team Deathmatch, což je zvláštní, protože ve všech jiných dílech Call of Duty to bylo přesně naopak. A já vůbec jsem si asi vezmu za zbraň, vezmu si, hele, víte co, fuck it, vezmu si VMPčko, já prostě jsem Black Ops 4 strašně dlouho nehrál, je tu jiný FOVčko, než na který jsem zvyklý, protože tady ještě klasických 65 je málo, že, 70, 80, nevím kolik je vlastně základní FOV, každopádně to FOV je tady hrozně malý. FOV slider vlastně přišel do Call of Duty až s Cold Warama, pokud se nepletu. No a co se týče Black Ops 4, tak ta vlastně hlavně zpátky přinesla klasický, nebo klasický, dneska už klasický specialisty. V té době vlastně to bylo strašně kontroverzní, že Black Ops 4 už je vlastně takovej Overwatch a že to s Call of Duty nemá nic společného, protože tady máte různý hrdiny a každý má jiný ability. Jasně, to je jako na jednu stranu je 100% pravda, určitě. Ale za mě to přidalo prostě do Call of Duty jako nějaký ten element něčeho navíc, něčeho novýho. Bylo fajn si to vyzkoušet a upřímně ty specialisty mi vůbec nevadily, že ve hře byly. Protože ono je to poměrně fajn třeba takhle na kempry, když vám někdo kempí spawny, tak je můžete relativně takhle snadno zabít. No minimálně odsud jako vyhnat z toho spawnu. A taky hlavní důvod, proč byla Black Ops 4 tak strašně boží, protože jste mohli udělat tohle. Počkat. Kde pak je, kámoš? Tady seš. Taký moc? Půjde tudej, určitě, 100%. Nebo taky ne? Jo, půjde. Nazdar. A vlastně co Black Ops 4 měl zároveň naprosto superový, tak byly kamufláže. Toto je sice teda diamantová kamufláž, co mám na to máinku, ale vlastně je reaktivní podle toho, kolik killů jsem s tou zbraní a s touto kamufláží momentálně dal. Což je taky něco, co by mohli jako laskavě vrátit do nových Call of Duty, nějaký zajímavý kamufláže, který dostáváte zdarma. To je vlastně jako něco, co nám velice chybí v aktuálních dílech Call of Duty. Já mám tak trošku na hovno tým, což je něco, co je jako v Black Ops 3 i 4 tak bohužel trošku naprosto jako běžný, protože Treyarch prostě neumí balancovat týmy. Nikdy to neuměl, od doby Black Ops 3 to prostě neumí. Neumí normálně balancovat týmy.
A mám dokonce Play of the Game, což je zase něco, co bych byl rád, kdyby se vrátilo, protože v posledních dílech Call of Duty Play of the Game není, tam jenom Final Kill Cam, a já tomu rozumím, ono to většinou ani nefungovalo. Když už se to teda mělo zapnout, vždycky se bugla kamera někam úplně do háje a nic nebylo vidět. Ale sakra, už se tam mají od roku 2019, tak už by to mohli zatím spravit a udělat to tak, aby to v novém díle fungovalo. A s čím Black Ops 4 taky přišla, což bych byl taky docela rád, kdyby se vrátilo, je úplně naprosto nesmyslný attachmenty. Hned to vysvětlím, vlastně vy si můžete dát High Caliber jedničku a dvojku na jednu zbraň. Takže tohleto vám bude dát větší damage na headshoty, na hlavu a tohleto do horní části trupu. Můžete mít dvakrát FMJ, můžete mít dvakrát grip, dvakrát prostě fast mag u některých zbraní a podobné věci. Je to sice blbost, ale dodává to té hře prostě takovou unikátnost a bylo to celkem jako zábavný to různě kombinovat, mít právě třeba dvakrát grip na ICR-ku, ta zbraň pak byla naprostej laser, ale když říkám naprostej, tak opravdu myslím naprostej. I kdybyste chtěli, tak ta zbraň vám nekopne, vy jste vystřelili a bez toho, aniž byste šáhli na páčku, myš, cokoliv, ta zbraň střílela do jednoho místa. Žádný recoil nahoru, do strany, nic, čistě do jednoho místa. Teď jsme se dostali do stavu, kdy mám úplně na nic tým, který vůbec nic nedělá. Protější tým už má striky. A já v podstatě jako nemám moc možností, co sakra jako mám dělat, abych vyhrál nebo cokoliv. A dozad, prostě můj tým se nedá ani UAVčko, ani jako nic nezničí, ani nikoho nezabije. To je prostě pořád a pořád dokola. Já opravdu doufám, že Black Ops 6 bude mít už normální balancing týmu. Když jasně, bude skill-based matchmaking, tady to zase úplně do toho, ale doufám, že to bude aspoň trošku normální, protože tohleto už je asi šestá hra, co hraju a ani jednou nevyhraju. Protože prostě ten tým není schopný nic dělat, tady nikdo nemá kvalitní KDčko kromě mě, kde je jedno týka. Že by kvad víc? Opožděnej. A ještě si dali sniper nest, výborně. Oh můj bože. A mám play of the game, nice one. To je hezky, jako se řadili za sebe týpci. Ale prostě z mýho týmu nikdo kladný KV. Team balancing, prostě v kostce. Zkusíme dát poslední hru, schválně, jak to dopadne. Já si dám asi zase profeta, kašlu na to, dám si, já vůbec ani nevím co, ono je to vlastně finále, úplně jedno, co si dám. A jak jsem říkal, jako největší problém této hry, tak je prostě team balancing. A ono to bylo opravený, nebo je, dá se to spravit, když hrajete Mercenary Deathmatch Moshpit, tak tam vlastně máte zakázaný partiny, takže fakt jenom pro solo hráče, úplně ideální. A tam to funguje, tam je ten matchmaking v pohodě, balancing relativně jako taky, více méně no, ale jako dá se to. Jenže pokud chcete hrát normální deathmatch nebo ten nuketown, tak prostě na to doporučím asi jenom s nějakýma jako kamarádama nebo s někým si to prostě zahrát, protože sami jako to úplně ne. Teď už z části chápu, proč spoustě lidem ta hra tolik vadila a proč to nikdo moc nemá rád. Ale ona ta hra je dobrá, jen prostě nesmíte hrát s kotama, no? Týmu. To je celý. To začíná a končí. A oni, ten můj tým fakt není schopný nic dělat. Já prostě nejsem schopný zabít úplně všechny jako. Nejsem, ačkoliv to může zdát, tak opravdu nejsem. Removed.
No, každopádně já bych tohleto asi takhle tímhletím ukončil. Tohleto je prosím pěkně Black Ops 4 po 5 letech v celé své kráse. Kdy balancování týmu naprosto vůbec nefunguje, protože tady máme lidi, kteří mají 0,67 KD. Já si koukám na score, jo, když tak. 0,45 KD, pak tam byl týpek, který měl zase 0 něco KD. A proti všem týmu mají všichni přes 1. Toto je prosím balancing Black Ops 4 a z části i Black Ops 3. A zase mám play of the game a jak je to zase možný, i když jsme prohráli, i když můj tým stojí za hovno. No protože ono to jako, ty proti nám nebyl nijak extra dobrý. Naprosto vůbec, týpek se do mě ani neuměl trefit, když já jsem si přebíjel. Ale protože ten tým, který jsem měl, tak stál úplně s proměnutím za village prdel, takže za celých, teď to hraju asi hodinu a něco, odehrál jsem nějakých 8 her a nevyhrál jsem ani jednou. Prostě mi to nedalo ani jednou normální teammatey. Takže tohle je prosím pěkně aktuální stav Black Ops 4 po 5 letech. A je to tragický, je to jako ta hra samotná o sobě je fajn, je zábavná, je super, ale ten balancing, ty vole. Když to hrajete sami, v podstatě si nezahrajete, protože Mercenary Moshpit nefunguje, ten už se nehraje, to vám nikoho nenajde. Vám to najde 4 lidi, ale tak budete další hodinu čekat, takže vám to najde možná další 4. Takže bohužel, takže jedině Black Ops 4 si můžete normálně zahrát, když budete hrát s někým. Protože tohle to se nedá. Každopádně vám moc krát poděkuju za sledování, hrozně by mě zajímalo, jak se Black Ops 4 líbí vám nebo líbila, pokud jste ji hráli. Za mě osobně je to strašně fajn Call of Duty, strašně zábavný Call of Duty, jen bohužel, minimálně teda aspoň dneska nemám prostě den, je v podstatě nehratelný, pokud hrajete sami, tak si normálně prostě nezahrajete vůbec a můžete se snažit jak chcete, bez šance. Každopádně by mě zajímalo, co na Black Ops 4 říkáte vy. A který z těch prvků, který jsem ukazoval ve videu, byste rádi viděli v Black Ops 6? Toto všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování. Mějte se krásně a zatím čus.